Tak, pan Odvárka je tady, dobrý, zaplať pánbu, tak se podíváme tady na nějaký novinky. Jo, tohle nabízím k pronájmu malý, velmi dobře dispozičně řešený byt o velikosti 14 metrů přímo na stanici metra. Tady vidíte, tady je vana, tady je postel hned nad tím, čili se můžete ráchat a ještě mokrý si jít lehnout. A do toho mě zaujalo, Wi-Fi se chytá z restaurace kousek od domu, tudíž se neplatí. To je bydleníčko. Paráda. Chtěl se zapít, vypil Lenor. Muž při zvracení příjemně voněl jako rozkvetlá voda. Tragédie, tragédie. No. Přítelkyni jsem řekl, že moje matka je už moc stará, tak ať na ní hlavně mluví pomalu a hlasitě. Mámě, která je naprosto zdravá, jsem řekl, že moje holka je trošku retardovaná. Dlouho jsem se nenasmál jako tenhle víkend. Lidé na 40 by měli pracovat pouze 3 dny v týdnu, experti vysvětlují proč, já jsem si to prostudoval, já to taky považuji za správný. 40 hodin je moc, ideální je prý 25, to znamená 3 pracovní dny, to tak vidím taky, já bych šel i na 2. A mám ale pro vás dobrou zprávu, lepší těch 5 dní pracovních než žádnej. Když se nepracuje, má to ještě víc destrukční dopad, takže ideální by bylo 3 pracovní dny. Egypťanka podala 2 týdny po svatbě žádost o rozvod, muž prý stále jen uklízí. To už je muž budoucnosti. Ten bude jenom uklízet. Ve dne, v noci, kdykoliv. Nic jiného už dělat nebudou, než uklízet. A teď se podíváme na ukázku z naší mateřské stanice. To je, prosím vás, taková reportáž a sledujte s dovolením tohle pána, stojí to za to. Ten tam je seriálu jaksi nechtěně. Se objeví známé herecké tváře, mezi nimiž nechybí Sabina Laurinová, Roman Zach nebo Sandra Nováková. Speciální pozornost byste měli věnovat také herečce Evě Josefíkové. Jejíž postava mladé doktorky bude jistě vaší velkou oblíbenkyní. Seriál Modrý kot startuje již v sobotu večer na Primě. To by bylo všechno. A ještě jednou. Tak.